zaczęli nasze. Tak celkem těchto tanků je 16 kusů, je to jeden ze 16, přijel k nám sem z Nového Jičína, Hlučína, pardon, špatná nápověda. Byl vyroben v Novém Jičíně, přijel z Hlučína. Má dvě lafety, to jsou vlastně tam věděla, který vystříká a ty mají dosah až 70 metrů. Takže těmi se hasí těžko přístupné prostory, kam se tam dostane. Tak, jak mám tady nápovědu, další tank parkuje ve Zbirohu. Tam se jim můžete prohlédnout hodně zblízka. Tady ho vidíte v akci. Nevím, to už pořád hoří. Na tank hoří málo, tak musíme počkat a udržovat požár. Teodolná stavba, nechtalo hnout popel. A už, výborně. A i pohorané hřiště bude mít. Hladí, aby nedošlo k poškození požárem. Jedna hlata toho hazí a druhá vlastně ochlazuje sama sebe. A máme tu aj duhu. Tak, ještě ten tank má vepředu radlici, to není na sníh, i když někdy taky. Je to pro vlastně terén, aby mohl projíždět, tak rozhoduje terén a dokonce tato radlice může mít nastavení takzvané samokopírování terénu. To znamená, že podle terénu se ta